Dobrý den všem divákům, tady je Rikitan. A já taky, samozřejmě. Můj společník Kalf a vítáme v nové sérii Minecraftu a tím je Epic Jump Map. Jej. Je to 1.1 verze, 1.0 byla předtím, ale tahle ta mě by trošku opravená, některé skoky a tak dále. Takže si třeba nevšimněte tady té stavby ze Stone Bricku, ta je ještě, kdybyste měli hotovou už verzi 1.0, ale my nemáme, takže my začínáme odsud. Super, takže já tady přečtu nějaký cedule. Vítejte, tahle mapa je vhodná pro Forever Alone, což jsem já. Ne, mám tady Kalfa, takže... Takže... Jakože tato mapa je vhodná pro Forever Alone, tedy pro lidi, kteří jako mají Minecraft jenom sami a... Že to je jak pro jednoho, tak i pro mod, více hráčů, až pro čtyři. Tak, to je tak správná zkratka. Takže nás zkratka. Tady vítaj. Takže máme začínat tady teda, takže pravidla. Nemáme pokládat žádné bloky, bla bla, dokud vám neřeknu, ok, to by šlo. Pokud spadnete do vody, jděte zpátky, jo tady dole. Jo, to je tady pro ten začátek, kde tady jsou ty lilipedy, no, ale tak to o to, jestli poskáčem. Nic, jste povoleni ničit green, red and white wool. Takže tři barvy vlny můžeme zničit. Tady mám můžou být třeba nějaký secrety, protože takže samozřejmě v téhle mapě jsou secrety. Zelená, červená, bílá, fajn, co je tady? Vaše skóre jsou k hástí slzy. Jo, to je so going to the nether, také. Troll detected, aha. Co should to be looking for? Máme hledat hidden chesty. Aha, no, přesně tak. A já už jsem tady jednu našel. Takže jsme tady se připravovali, tak tady je jedna schovaná v té houby, můžete tam jít podívat. Co pak je v truhle? Wow. Takže já si rychle vyčoroval. Ty jsi vyčoroval. Moje. Jo, maso vlastně není potřeba. To je jedno, beru. Protože... Je co jsi říkal, že je v houby? Podívej se navnitř. Gastier, beru. Tak, a asi někdy můžeme toho klidně pustit, takže... Jasně, jdem skákat. Juchu. Tak, máš tu čest být první. Jinak je to verze... je to verze teda, jak jsme o tom mluvili, to znamená, už to není jenom pro nějaký skoky bez sprintu, ale normálně sprint je povolen. A ne, umím sprintovat. Hej. Já jsem... Tak vyraz normálně ten lilipet. Jinak, jsme samozřejmě v Peacefulu. Ta mapa je doporučovaná pro jakoukoliv obtížnost, ale já jsem zvolil asi Peaceful jako nejlogičtější. Takže jsou tady teda hostile mobové, ale nepřátelské mobové tu nejsou. Co to tady je za cedule? Jsem to přeskákal. Našli jste první secret truhlu na prvním oslově. Yes. Ne, to nebudu už dělat. To bylo. Co to? Jdi pryč. A je tady aspoň nejméně jeden secret na každém ostrově, takže i tady by mělo být. Jinak ten ten tvůrce mapy je docela vtipálek, co jsem tak koukal. Tady třeba v té houbě je napsáno na cedulce no secret in there. Nebo in here, trollo. Takže je to docela vtipálek. Je, hele, button na stromě. A asi je tam dispenser podle zvuku, ale nic z něj nevypadlo, takže... Ale, tlačítka. Vypadlo, tady slza. Hej. Wow, tam je fakt dispenser. Co, jich je tam víc? Asi ne, nic, já jdu skákat. Protože tady mám skákat. Co tady kejuko? Musíme sehnat loď. Jděte sebrat loď from nás magického mraku. Pojď se nad sebe. Je tamhle ten. Okay. Co tady dál? It is not a lie. Cake is lie. Cake prostě city. Klasicky. Jdem klasicky skákat. Klasicky na portál. Sprint. Cože? Jo, to je vtipný docela, tady ty modrý. Cože, můžeš držet jump on...
Co? Prostě, jestli jsem z toho pochopil, že můžeš sprintovat jenom mačkat mezerník na vždycky na kraji těch modrých bloků, že by měly být sobě tak blízko, že bys neměl spadnout, ale úplně bych tomu nevěřil. Normálně se rozeběhneš a jenom mačkáš mezerník, no, že jsou ty ostrovy asi blízko. Tak já jsem spadnul. A tady jsou, tohle je checkpoint, ten velký oblak. Ale už jsem tam nestačil. Chacha, jsem ve vedení. No jo, no, to. Ale ještě furt nebyl tam, kde jsem byl. A tak nic. Tak teď Hej, přebírám, není. aspoň se naučím skákat. To prostě, to No, není tyhle. super jump toto, jak to bylo? Super jump něco. Nevím, ale tyhle parkour mapy, to je kolikrát zlo. Jinak přidali jsme si sem, nebo respektive přidal jsem sem, ještě jeden plugin a ten se jmenuje, myslím, Minecraft Home nebo Simple Home, nebo nevím teď úplně přesně, je tam určitě slovo home a ten nám dovoluje tři příkazy. A jeden je samozřejmě homeset, jeden je lomeno home a jeden je, myslím, že si můžu domů k sobě připortovat někoho cizího. Budeme si používat jen ty první dvě funkce. Ale uvidíme, jak často to budeme používat. Pokud budeme třeba parat na nějakém místě hodně často, tak věřím, že to využijeme. Za to, že už nezvládám tady toto, takže já myslím, že brzy a často. Jo, jsem zase spadl na tom samém místě, já tam vždycky couvnu, abych se připravil ke skoku. No, já si myslím, že hlavní výhoda těch parkourových map pro Let's Play je, že se prostě pořád něco děje a přesně vidíš, jak takhle se tam skáče. Ty parkourové skoky mají výhodu v tom, že prostě ten divák se těší, až někdo spadne, ale zase na druhou stranu věnovat se 15 minut, 15 minutovou epizodu celý, že ten Let's Play dá jeden skok, je zbytečný, že jo. Tak. A už jsem byl tak blízko. Už byl na tom checkpointu. Počkat, proč mám u sebe ono? Protože jsi zabil ovci. Jo, vlastně, pravda. Jsi ovcovrach. Hej, já jsem v A checkpointu. Yes! se mi hryzla myš, dobrý. Super, takže už můžu odsaď z vody. Já můžu za tebou. Můžeš, no. A tak třeba tedy skáčeš. Challenge. Já nevím, mám tak malý FPS, že se skáče blbě. Kolik máš? 30. Jo, no. To je tím, jak... Jasně, no. Jo, jsi tady. Yes, jsem tu. Co to tam je, voda nějaká? Se podívám. No, to je, abys se... A. Tak teď takhle, aby ses mohl dostat nahoru, prostě vyplaveš. Jupi, tak to Juhuj, tak vyzkouším tenhle ten rovnou. skok vypadá celkem nepříjemně. Jo, nice. Za tebou. Přesně tady ten skok, takový jako skákat do rohu. To máš blbý říkat takovej skok, protože ta kamera je jenom na mě. Jo no, tak teď už ho vidíš. A Tam zahučel. jsem Mně se bude hrozný. skákat líp s těma FPSkama, to je pravda. Jinak tuhle tu mapu asi nejspíš dáme odkaz ke stažení do popisku videa, normálně jsem ji objevil na Minecraft fóru. Oh. Hehe, dobře ti tak. Jen skákej ty. Dá. Se mě směje a pak jsem zahučel stejně. Vzhůru, k výšinám, k mrakům. Jej, tohle to pl... Ale už je to docela rychlý to plavání, ale Tady tady nahoře ne. se to zasekne, no. Tady jsou vodní proudy, to je vždycky nepříjemný tam plavat. Dá, tak nic. Budeš plavat často, jestli nebude jednodušší hodit si tady home nahoru na ten checkpoint. Ne. Ještě zatím jsem v pořádku s nervama. A to je prostě, já nic neumím v tom Minecraftu, a neumím skákat, a neumím nic craftit, neumím nic stavět. Tak ty ho zas tak dlouho nemáš. Nejde o to, že ho dlouho nemám, prostě. Tak to craftění a to stavění, tak to se tam trošku poddá tou dobou A prostě mě jde a blbě. skákání, neboj, to nejde Mě nikomu. nejde sprintovat dobře, nevím proč. Prostě to je double klikem, že jo? Prostě dvakrát Je dopředu a no. držet. Tam je problém, pokud by to lagovalo, tak ten sprint se kolikrát třeba nezapne, ale myslím si, že ten server Ne, nelaguje, to to bych není poznal i hlasování, to je já. prostě to, že já to dvakrát Ou. kliknu. Co? Spadl jsem. A jak? A, já jsem to přeskočil teďka. Jo, to je ten sprint. Jseš Cík se pomal... A, ty blíží. jsi mě zhodil. Jsi byl Tak tak já nevím, pomalej. co takhle mě tak lísáš. No, já chci skákat a nechci k tobě. Už není moc slyšet moje klikání.
Není, to je dobře. A doufám, že nejde slyšet moje, protože jak to Moje klikám, ty... slyším já občas, ale tak to je asi takový Ne, normální. zase jsem... Zase jsem tam nedal sprint, nebo se mi nepovedlo. Ej, seš tam v checkpointu, že bych vyšplhal nahoru? Uvidíme, jestli tam to doskočím. Jo, jsem tam. Pust mě. Fine, fixed it. I know you can see the chest over there. If you're playing cop, only one person should go bonus. Cože? Mě jdu pro bonus. Ne, já jsem to přeskočil. Máš šanci. Já jdu pro bonus, kde je, ukáž. Na tom stromě je truhla. Jo, vidím. If you are playing cop, only one person should. Jsem On tam. tam doskočil. Ej. Ani cože? Tam je cedule ještě. Trolololo, check behind the leaves. A Co tak chce? tady. Oh. Co tam je? Megusta. Je vidět, že mime face jsou hodně populární. Yep. I pro tvůrce téhle mapy. A taky jeden z důvodů, proč jsem je vybral, protože to psali tam, že prostě tam ten autor to tam You may dal. fall down on. Tak, já pokračuju dál. Tady už taky větší ostrovky, na tom se skáče daleko líp, než Takže jsem teďka je to na tobě, Kalfe. Co? No, mi tady píšu, že mám skočit dolů a prostě toto slodí, takže... Ty máš Já už za tebou nemůžu, ne, jakože ty máš získat loď pro mě. Tak tam máš, jo takhle, aha. Tak jako mohl by se svrátit na ten checkpoint, věď, ale... Ne, Tak já můžu se budu dívat. Můžu to zkusit, anebo ti ji nedám. Ups. No, dobrý skok. Ještě nemám zoomování, ale budu se dívat, jak Kalf skáče. Už je skoro tam, už je skoro tam, poslední skok. Bude to je to... Tak, to jsou tak 4 bloky. Bude to tam. A Kalf, jo. Asi. Tohle bude na dlouho. Ten poslední skok vypadá tak fakt nepříjemně. Já ti jdu pomoct, myslím, že to dáš. Ne, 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 nedám. To je ten poslední skok, tam máš zub a jsou tam minimálně 4 bloky. To se skáče dost blbě. Ale je houby. Kde seš? Jsem to. Už jdu nahoru. Je. A viděl jsi moji novou výzbroj? Ty máš další čas brnění. What? A... Teď jsi zahodil učil někam dolů. Jo, ty máš. Lol, mají hadry. Nespravedlivý. Au, auč, to Tak bolelo. vidím, že ty lodě možná získám stejně dřív já. To je dobrý výběr mapy, protože tady se můžu trénovat skákat aspoň. Tak ono zase... Já jsem tak špatný, to se... tak nevyužije. Ne. Jaj, tak jsem tam skoro byl. Už jsem se dotknul té vlny, ale... Já jsem tam taky skoro byl. Bohužel ne. Já dřív umřu, jestli budu také rychle skákat dolů, se zabiju. Jo, a pak ti vyninžuju veškerý hadry. Na to bychom si možná ten home mohli hodit, protože jinak se byl spadnout na spawnu, tak možná i třeba kdyby dolů, tak se pak hodit v určitých částech mapy, aby jsme třeba když umřem náhodou nemuseli dobíhat. Taky nemuselo být úplně od věci. Vidíš, jak ti to jde. Ne, jsem zase nespí... Auč! To... Nebylo pěkný. Prase, prase. Nepotřebuješ jídlo, ne? XP. Jo. Jo, jsem tam, yes. Jsi tam? Dávej lodě. Is that heaven? Why do I need a boat then? get cake you boat, city. Tak já radši vezmu 4. Kdyby náhodou. Cake party. Use the emergency ladders to go down. To je dobrý emergency ladder, který končí tady. Protože tam nebyl nějaký secret. Tady máš loď. What? Tak se hraje s nějakým časovačem. Jo, protože to si myslím tam chat. A protože tady až vlezem do těch lodí. Tak jeden, tady jsou brány, myslím, proplout těma bránama, tam vidíš, jsou tady rozmístěný čestky, takže tam je nejspíš nějaký bonus a můžeme zkoušet sebrat, akorát, že když tady zmáčkneš tady tu páku, tak tam je něco napsaného, tady už tam nevidím. Flip the lever and then close it after 5 seconds and go, takže já zapínám, jo?
Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, A teď vypínám bychom jeden. měli asi plavat tou bránou. A mám vodu v lodi, jsem pomalej, jsem těžký. Tak jo, tak já zkusím sebrat nějaký ty truhly, já myslím, že se musím dostat v čase na druhý konec, protože tady vidíš ty Já jdu repeatery po a té třeba... pravé, ne, tak jdi o té pravé, já jdu po tady té první. Oh, mě se rozbila, ještě jsem si vzal druhou loď. Beru, jdu doleva potom. A určitě nesmí, nemusíme ty truhly sebrat všechny, protože... A bacha na loď, jestli se hlavně si ji nerozbí. Já mám ještě u sebe jednu, ale... Jo, Diamond Legiony, yes. Signál je za náma, je to dobrý. Musíme stihnout tamhle k té bráně, než skončí ten signál. Jaká brána, kde? Tady před náma. Tam nic Tohle. není. Aha, to se možná otevře, až tam bude ten signál. Nebo Swimming ne? below is Swimming below is considered defenses are cheating. Jo, tam Počkej, vidím tohle se pod tím dá přeplavat, pistony. ne? Tam vidím pistony pod Ne, tím. To nedá. má jít dolů. Někdy. Nevím kdy. Spíš nahoru to půjde, až sem dojde ten signál. Tak jsou to pistony, to mají dolů, aby to stáhlo, aby se udělalo volné místo. A vlak, oni můžou být vystrčený nebo Už, nevystrčený. už, už, Oh! už, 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 jsem to říkal. Proč si to neplavu? Rychle. No dobře, tak mě musíš otevřít, tam by někdy měla být páka. Někde je prý páka. Sakra, ježišmarja, blbá loď. Já žádnou páku nevidím, zdar. Oh, teď jsem se bugnul. Dobrý. Nevidím páku. Who cares Počkej, about tady. páka? Můžete nechat loď Nevím, tady. tam to Tady. psali, že? Že někde nějaká páka. Když to, že stačí mu ty, proč to udělá jeden, no nic, tak to nevadí. No, jako tady ze druhé strany měla být pták. Ptáka, no. Páka. Není tady něco. Co tady Mám je? tři ghastiers a tři helmy, ale mám dvě Cože? legy. Co je tady dál? A light in the blue. Did you all see that one too? Pěkný rýmovačky. A já jsem ji stále neviděl. A co? Já taky nic neviděl. Jestli tam třeba není něco někde. Není Nic, tady tady. jsou každopádně lilipedy. Že by tady byl nějaký A secret co někde. Hele, po tamhle je něco Poliánách? pod vodou. Barák nějaký. Proč Jasně. nemůžu po Poliánách líst? Že musíš mít nějaký blok u nich. Ale vidíš, tam je ten dům pod vodou? Chceš to zkusit? Já nevím, já nemám kameru, takže když se tam potápíme oba, nebo jenom ty, nebo nevím. Ale já, když tam polezu sám, tak to nemá cenu. A mohli bychom se tam jít pojat přece jenom. Já tomu moc nevěřím, protože to je docela hluboko. Tak Se tam je vzduch utopíme. určitě uvnitř. To určitě. Jo, je tady vzduch. A je tady vlna, červená a bílá. To můžeš rozbit, prej. Jsi tady? Tak já nevím, tak přece to nebudu rozbít, tady nejseš, ne? Co tam je? Jo, tady jsi, já tě pustím dovnitř. To říkali, že můžeme Hele, rozbít, truhla, že? no jasně. Haha, dvě ghastly si. Jasně, že to je Všech secret. mám 10. Pryč. Počká to. A tu vlnu si radši nechám, co kdyby náhodou jsem musel někde něco čítovat. A to bylo taky nechám, to je jedno. Nic. Nebudu plát až na ten... Jo, dobře. Tak já jsem plaval trošku zpátky a Ricky rovnou si to vzal na ten lilypad. Tak já už jsem tam stejně doskakal k němu. Jo, tak to jo. Tak nějaká červená houba. Co tam vidím v dálce? Tak nějaká další cedule. Mario's house. Jako Super Mario, jo, italský Hello, my instalatér. name is Mario. Where is Luigi? jsem někde čet, že Mario je nejméně rasistická postava, nebo něco takového, že to je italský instalatér s japonským, vyrobený Otevři Japoncem se, a... ty. Myslím, že musíme skákat podle těch bloků. Neříkej. Wow, ty half bloky docela Jdem kolují. se vloupat ma Jej, k cake Mari room! k Mariovi. To je docela napr, tam je střecha. Já teďka přemýšlím, jak to tam skáká, jestli přes shift nebo co můžu Tady používat. tam nemusíš ani tyhle ty. Jako, pokud tam máš jednu nebo dva bloky, tak shiftovat nemusíš. Shiftovat je lepší, když máš třeba... Ne, Když, tam jde protože o tam to, je že ty se střecha. boucháš o toto. No jo. A.
To je taky To docela nevyšlo. makaný udělat, jo, ale jde to udělat, ten skok. Já jsem to... Když to dobře načasil. Já nevím, jak dlouho už jedeme, ale mám pocit, že už aspoň 15 minut. Tak ty máš časovač. No, já jsem to zase nezapnul, jako vždy. Jej, tak počkej, tak skoč sem. To musíme A skákat. uděláme tady checkpoint. Wow, ty ten, to si docela... To si docela vymakal ten tur, celá vypečka, až tady Au. uvidíš. A já budu asi kejchat. Jak jsi to přeskákal, ty, u té střechy? No, takhle přesně. Da. To si děláš srandu. Wow, utek jsem kvůli tomu spát. A já jsem si tam nahoře dal home, takže. Ty seš hodnej. Tam musíš dobře načasovat, no, a seš tam. Teď jenom tady. A vidíš, teď už je to v pohodě. Tak si sem asi dej home, ať pak třeba když umřem, tak ať nemusí. Home set. Ten si OK, set home. takže toto je první epizoda Super Jump Craftu, nebo jak to pojmenovat. Epic Jump. A jsme u Mariu, vidíme tady Mario. pak to je Pacman, no, co to je, Pacman, To ne. vzadu. Mohl by to být Pac-Man, že jo? To byl takový ten žlutý ksicht, I jak když tady toto je kopíroval. spíš, toto je moc trollovací, jak se kouká, to není Pacman, to je něco jiného. To je fuk, no nic, děkujeme, že jste se dívali a uvidíme se zase příště, že jo, Kalfa? Určitě, přesně tak, takže ahoj. Zatím.